Zkuste vypadat jako nová Marilyn. Tento účes se hodí nejen pro blondýnky. With blondes I think it's sexy, with brunettes I think it's sultry. And it's really important, I think, that you use a product range that actually suits your hair type. So the Nivea Blonde Gloss range or the Nivea Nutri Cashmere is perfect to bring out natural tones and natural shine. This style is a real head turner, girls, so wear it with attitude. Umyté vlasy prosušte fénem. Do dlaně nastříkejte 1 až 2 dávky pěnového tužidla o velikosti mandarinky a rovnoměrně vetřete po celé délce vlasů až ke konečkům. Pomocí velkého plochého kartáče vlasy vyfoukejte. Vrchní část vlasů na temeni hlavy připněte tak, aby nepřekážely. Vezměte tenký pramen vlasů vpředu a natočte jej směrem od obličeje na kónickou kůlmu. Pramen připněte sponkou, aby nepřekážel. Stejným způsobem pokračujte až k zátylku. Stejně upravte i vrchní část vlasů a poté dokončete druhou stranu. Girls, if you don't own a magic wand like this, don't worry about it, because a normal curling arm will work fine. The only difference is this one doesn't have a clip, so it's a little bit more simple to use. And when you watch her do her hair, watch how she winds the hair, because that's what's really important. She winds it backwards away from her face. And it took her 3 times to learn how to do this style. That's not bad, so if it doesn't work on the first time, practice makes perfect. Prsty jemně pročešte všechny vlny. Poté vlasy důkladně vykartáčujte, získají tím vysoký lesk. Prsty účes dotvarujte. If you don't want your hair to be absolutely glued for these perfect polished looks, what we do is we take a natural bristle brush and a hairspray. And we actually just spray the brush with the hairspray. What this enables us to do is just comb through any top surface and eliminate all them little static hairs. And they're the ones that always are really annoying. Zajistěte vlny sponkami a zafixujte lakem. Nechte uschnout a uvolněte sponky. Užijte si báječný večer jako nová Marilyn. Inspirujte se. Další žhavé účesy najdete ve vlasovém studiu Nivea.